Takže ahoj, já vás vítám u dalšího dílu ze série Take on Mars. Dneska se podíváme na Lyot kráter. Co jsem koukal, snad by se to tak mělo číst. Kdyby ne, tak se omlouvám. Tady máme klasickou sondu, nic zvláštního. Dneska bych chtěl dodělat tenhle ten kráter. A pak by nám tam už měly zbejt vlastně jenom ty dva, ten severní a jižní pól, a uvidíme, jestli se tam ukáže nějaká nová mise pak někde. No, samozřejmě musíme nejdřív nějakou technologii prozkoumat novou. Že toho moc nevidíme. Takhle to není o nic lepší. No, tak to bude zajímavé, jestli to budeme za to mi tady přistávat, tak to bude. Uvidíme. Takže tady je to samý. Možná už je trošku víc světla, zase se to nějak kinká divně, tak si člověk nevybere.
Počkej, já jsem ji tady vlevo nahoře neviděl, ona byla... Jak bylo to posunutý, tak to bylo schovaný. No, už jsem si lík, že něco špatně. Tady máme co? No to je... S velkým tady je přistání, tak to šoupnu tady tohleto. Tak vypadá to, že se zase, jo, kutálí se kutálí. Stačilo už, ne? Teďka se zastaví, že ona minula ten kámen. A sakra, tak to se bude kutovat ještě. No už se těším na další mise, že budeme stavit nějaký ten nový modul větší. Ještě nevím, jestli takhle jenom ten letající, nebo už nějaký ten s kolama jezdící nějaký. Uvidíme, no, kolik bude mít peněz a kolik ty technologie různý to bude stát. Tady je to dobrý, tady se nekutálí nikam. Takže odpojujem.
tady je to s analýzou. Tady taky. Tady taky. Takže vlastně už musíme, jo. Tak začneme tady. A fotky. Takže tenhle ten modul jdeme na to. Tak co, přistane nebo ne? Dobrý, no to takhle. Takže. Fotky. Teďka koukám na fotky, to všechno, jo.
asi jo. Abych tady hledal ještě nějaké místo na focení, ono. Jo, hele. Hele, ono se dá přelítnout. No tak to je, dobrý. Tak to, že jsem se nepodíval dřív, to možná šlo už dřív. Nevadí, nevadí. Zkusíme, přelítneme. Sice za tmy, no, ale tak uvidíme, no. Tak. Jasně. Jo, ještě fotečky, ale jo, tak jo, tak ještě fotky. Teďka to vypadá být. No to ví. Jasně. A teďka. Teďka už to nejde, jo. Takže já se mu přelítnout jenom v rámci této mise, jenom kousek, no tak. Tak to jsem ani nemusel, že jo, ale. Tak to já jsem myslel, že si přelítneme. Nejde, nejde. No nic, no. Nevadí, tady to vypadá být, že je všechno hotový. No tak já myslím, že budeme přelítávat a ono nic. Si pustit tenhle malej s analýzou, tak to vidím stejný peníze, jako když pošlu tenhle velký. No, tak. Jistota, jistota, že? Co nepříjemný, takový je to tmavý, zatažený, zamračený, to nic moc jako.
teďka úplně se mi zdá špatně. To nebude dobrý. To nebude dobrý. Jo, ale my tady děláme. To je přesně o to jsme přišli. No. Přesně o to jsme přišli. O tu analýzu. Do prčic. Si udělat můžu, to což pak o to. Ale to mi je předplatný. No jo, takže musíme znova. No tak. To se nepovedlo. Tohle to mi dáme pryč. A musíme tam znova s jiným tím. Já bych možná. Tohle. To by mělo být. No jasně. To by mělo být na to. Na tu analýzu a. Nebudu muset se starat o přistání. No tak už ty trsky už by se mohly zapálit, ne? Proč to?
Dobře. Proč ale se to ty vždycky nezapálili? Proč to nepřistálo? Takže tam pošleme. Jsem to normálně takhle ten. Přeci musím přistát, ne, nejsem nějaký začátečník přeci tady. Tak šup. Jednu analýzu udělat, já jsem poletím třikrát. To by se asi moc nevyplatilo, být to ve skutečnosti. To by nebylo, by mě nepochválili asi. Prostě to nepřistane, no. Prostě mi to když dáme. No, zkusíme to, no. Že nepřistanem, že? Jsem si říkal, že nepůjde ani ta analýza. Tady jsme se kapánek zdrželi. Ale máme tam ještě jednu. Poslední, tuším. Myslím, že jo. Tak to ještě doděláme.
to vypadá být. Takže poslední jdeme na to. Tady jen kouknu, co tam je. Jo, jasný. Ten náš oblíbený šup. Tak žádný zdržování. To přistání někdy. Nějak se to netrefuje na to místo přistání. Vždycky tady už každý přistání to letí úplně kam jinam. Špatná navigace. Se mi to líbí. Takže co tady máme? Fotečky. Kráter Liot je prozatím hotov. No tam jsme se
se tím zdrželi trošku, tak... No, to se nedá nic dělat, no. Ale aspoň je to hotový. A... Příště... No, asi už budeme muset nějakou technologii se vymyslet, vyzkoumat, prozkoumat, protože už asi nebudeme mít žádnou misi nikde. Mám za to, co se týče tady na Marsu. Ještě by se mohli třeba na nějaký ten asteroid nebo někam. No, to ještě rozmyslím, promyslím. Takže tady je hotovo. Jasně, mise žádná. Tady jsou na tom jak... Jo, tady taky není žádná, no. A tadyhle dole... Taky žádná. No, takže... my musíme... No, my musíme nějakou... Sem se mi zatím nechce nikam. Když tady je pět misí. No, to si ještě promyslím do příště. Buď budeme vyzkoumat nějakou technologii, nebo půjdeme tady na ten Deimos. Po případě ještě někam. Na měsíci tam nemáme nic. Tak na měsíc ne. Tady taky ne. Takže je tady máme. Ještě pět misí. Koukneme jenom tady, co tady je. Přistání. Je taky. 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 Tady jenom žádný analýzy, nic, jo. To bychom mohli zmáknout, ne? Tak, ale to si necháme na příště. Já vám děkuju za zhlédnutí, mějte se hezky a zatím ahoj.